Tohle vygenerovala umělá inteligence před půl rokem a tohle vytvořila dnes. Co to ale pro nás vlastně znamená? Zapomeňte na Hollywood a velká filmová studia. Ty se brzy stanou minulostí, protože filmy si každý bude moct vygenerovat sám. No malinko předbíhám, ale každopádně bych vám chtěl ukázat jednu trošku znepokojivou věc. Asi před půl rokem se začaly na YouTube objevovat videa tady takovýhohle typu, jako třeba The Rock Eating Rock, nebo třeba žralok se prochází ulicí a tak dále. Těchto videí je tam spousta a jsou vytvořeny pomocí umělé inteligence. V podstatě jste napsali jen jednu větu a video se vygenerovalo za vás. Je to takový celkem nedokonalý, furt se tam ta obrazovka tetelí a vtipný je ten vodoznak, jak tam je, což nám i napovídá, odkud se to AIčko vlastně učilo. Každopádně tyhle videa jsou pouhým začátkem, později se začaly objevovat videa takovýhohle typu, které už jsou mnohem dokonalejší a na první pohled si třeba ani nevšimnete, že tam je něco v nepořádku, na druhý pohled už vidíte, že se tam děje něco divného. Objevují se tam různý zrůdy a tady dokonce i někdo hoří nebo co. Každopádně na to, že ten pár měsíců tak docela slušný posun. Takovéto typy videí samozřejmě pořád přibývají, často tam někdo furt něco jí, nevím, co s tím lidi pořád mají. Moje oblíbené video se jmenuje Záběry tvojí babičky, což je absolutní psycho, ale vždycky mě to pobaví. Neschválně, zkuste se na to dívat dalších 10 vteřin a neříkejte mi, že tohle není totální úlet. Vznikají už i první filmy, které jsou celé vygenerované právě AIčkem, jako třeba Frost. Má teda jenom 12 minut, ale říkejme tomu film. Každopádně tohle už je starší a tady se spíš generovaly obrázky, které se potom rozhýbaly. Kvalita tam sice kolísá, ne každý by se na to dokázal dívat, ale minimálně jako storyboard k nějakému reálnému filmu je to úplně skvělý. My si to rovnou můžeme taky zkusit něco vygenerovat, aby jsme věděli, jak to funguje. Na stránce Runway, odkaz v popisku. A zkusíme tady jenom tak vpálit kočka řídí motorku na dálnici, co to udělá. Chvilka strpení. No, zajímavý, ale ten pohyb je trošku divnej. Zkusíme to ještě opravit, dopíšeme tady a řídí velmi rychle, pozadí rychle ubíhá. Teď tady máme takovou drsňačku, super, ale to vypadá, že snad jde i pospátku, nebo co? Tak, zkusil jsem to ještě trošku naposledy poštelovat, dotřetí se všeho dobrýho. Jo, tahle už jede. Sice se jí netočí kola a tak dále, je to prostě ta kvalita taky mizerná, ale určitě se s tím dá i víc vyhrát. Jinak kdybyste to chtěli zkusit, tak tady máte 320 kreditů zdarma. No a když to vyčerpáte, tak si musíte buď to vytvořit nový profil, anebo koupit. Každopádně zpátky k myšlence tohohle videa, a to je, že před pár dny jsem viděl vlastně toto video vygenerované AIčkem a musím říct, že tohle už vypadá úžasně. Chybky tam pořád jsou, ale jsme pořád na začátku a zlepšuje se to neuvěřitelným tempem. A já jsem opravdu zvědavý, co nás čeká. Je docela možný, že za pár let si jen napíšeme scénář, nebo ten scénář necháme napsat AIčko, to už umí. Necháme si předgenerovat postavy, které v tom filmu budou, jakožto herce. A celý film si necháme vygenerovat. Což třeba já bych uvítal, protože mám v hlavě spoustu námětů a příběhů už od dětství, které by jsem si nechal rád sfilmovat. A třeba tu ta možnost jednou bude. Já si myslím, že ne nadarmo Hollywood teď skenuje ty svoje herce a snaží si to ošetřit nějak právama. Protože kdo ví, co nás v tomhle směru čeká. Napište mi, co si o tom myslíte vy. Budeme mít v budoucnu možnosti generovat vlastní filmy? Nebo například u hraných filmů bude chybět taková ta lidskost, to umění toho hraní. Napište mi vaše názory. A pokud vás zajímá více o AIčku, tak mrkněte ještě na tohle video. Zdarec!